Tak co? A podívejte se, vysáváme z tohoto Alfa Karna jeho životní sílu. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího videa ze světa Ark Survival Evolved. Pokud jste viděli moje předchozí video, tak si asi říkáte, co to stálo tady za mnou, že vám asi tento Wyvern není povědomý a máte pravdu. Vzhledem k tomu, že mi zbylo docela dost krystalů, tak jsem ještě pátral a našel jsem divokého tropického Wyverna úroveň 145, což je tato samička Charybda, která po levelování je tedy už úroveň 260. Musím říct, že do genetického fondu může přispět akorát tak svým zdravím, které měla teda nejvyšší zatím ze všech. Teď už jsem po několika tady zvýšeních dotáhnul zdraví na 10 000, což je docela slušné. A pak jsem zvyšoval tady staminu a mel damage. Takže možná budu i tohoto tropického Wyverna pářit s ostatními a uvidíme, jak se zadaří s rozmnožováním potom později, kterému se budu zcela určitě věnovat. Ale teď už pojďme k našim Blood Wyvernům, které jsem ochočil celkem 3. Byly to dva samci a jedna samička, dvě úrovně to byly 135 a jedna úroveň byla 150. Co se vzhledu týče, tak začnu tady vpravo dámou Glauke. Jak vidíte, je celá do červena. A co se mi na tom tady opravdu líbí, je, jak ono to plynulé vlastně přechází od těch nejtmavších odstínů podél hřbetu až k těm okrajům, těm nejsvětlejším. Takže stejně tak vlastně to vidíme tady ze spoda, ano, krásná světla náprsenka. A tohle je opravdu vydařený barevný model. Potom uprostřed tady mám Erose. A co se týče Erose, tak ten tady má vlastně, já nevím, jestli to je přímo černá, nebo je to opravdu tmavě šedá barva. A u těch okrajů to jde do, skoro až do bíla, řekl bych. A nahoře tam má tedy červenou, červený vějíř takový. A když se ale podíváme ze spoda, tak jeho břicho má barvu, řekl bych, zad tady Glauke. Takže ze spoda je daleko barevnější, zajímavěji zbarvený než řekněme ze zhora, kde je takový malinko maskovaný. No a konečně dostáváme se k poslednímu modelu, což je Osiris, tento samec. A jak vidíte, tak tady už bych mluvil o černobílé, tedy to černé tělo v kombinaci s bílou. Opět jsou tady hřebeny, které mají červenou barvu. Ovšem, kde ta červená úplně září je, podívejte se, tady ta spodní část, včetně těchto pařátů. A kdybych to měl zhodnotit, já bych řekl, že skoro nejvíc se mi líbí ten Osiris, protože má takovou černobílou barvu, velmi nezvyklou, netradiční, ale je tam ten červený barevný akcent tady. Pak asi bych hodnotil docela kladně tím barevným sladěním Glauke, no a úplně na posledním místě je Eros, který je tak někde uprostřed. A jak nám dopadly jejich vlastnosti? Já už jsem krátce nahlédnul a začneme tady uprostřed. Budu to brát od, řekněme, toho nejslabšího kusu po ty nejlepší. A jak je na tom Eros? No, Eros právě velmi špatně dopadnul, co se týče zdraví. 5754 na začátek. No, nic moc. Stamina, ta už je o něco lepší, 991, musím říct, že to je poměrně slušná hodnota, lepší než většina Wyvernů, které jsem ochočoval. Má zbytečně vysoký kyslík, 5850 jídlo, unese 510, to je docela slušné,
Mild damage, nic moc, 276, movement speed je stabilní a tohle. Jeden je prostě úrovní toho zvířete. 7118 je torpidita, neboli odolnost vůči omráčení. Takže, jak říkám, tady ty hodnoty se nakonec ukázaly jako nepříliš zajímavé. Mnohem, ale mnohem více mě zaujala tady pak dáma Glauke, která byla tedy mimochodem taky původně stejná úroveň, stejně jako Eros 135 a po okočení tedy 202. A když to porovnáte zdraví, tak tady máme 7308 a to je pěkná hodnota. Už jsem měl tady u minimálně jednoho Wyverna, myslím, že to byl Okános, o něco vyšší hodnotu, ale jen nepatrně. Takže tohle je docela slušné a to mě docela těší. Jak vidíte, ale stamina je tedy stejná jako u Erose. Tady ten kyslík není zbytečně vysoký, 585 je to lepší vlastně hodnota, protože je nižší. Moc ten kyslík u létajícího tvora, který se nemůže potápět, asi nevyužijete. Pak tady máme jídlo 6750, docela pěkné. Ta nosnost je tedy bohužel o něco nižší, 492. Mel damage oproti tomu vlastně je taky horší, 258,7, ale jak říkám, těší mě právě tady hodnota například toho zdraví. No, rychlost pohybu je stejná a torpidita je taky stejná. A úplně nakonec jsem si nechal Osirise, který byl 150, tak hned uvidíte, co dostal do vínku. Je to zdraví 7115, takže o něco menší než Glauke, ale už je to slušná hodnota nad 7000, u krystalových vyvernů je to fajn. A podívejte, stamina 1040, tedy ta nejlepší ze všech vyvernů, blood vyvernů, které jsem tady teď ochočil. Nádherná hodnota a moc mě potěšila. Potom kyslík 660, mohlo by být opět menší. Pak máme 6750 jídlo, což je stejné, jako bylo tady u Glauke. A má velmi, velmi hezkou nosnost 564, to mě taky potěšilo. A dostáváme se k mel damage 276%. Zase stovka a 7837, protože je to vyšší úroveň. Nyní 224. Takže dá se říct, že ten, kdo asi nebude se dále rozmnožovat, je Eros. Má smůlu, protože kombinací vlastností Glauke a Osirise bych dosáhnul těch nejlepších hodnot. A Eros tedy zůstane někde mimo. Je mi líto. Ale teď už jsem úplně dychtivý vyzkoušet, co Blood Wyverni dovedou, protože já jsem zatím testoval schopnosti tropických Wyvernů, potom těch Ember Wyvernů a Blood Wyverni, ty budou pro mě novinka. Tak já to asi udělám tak, že protože nevím, kam mě to všechno zavede, udělám to tak, že si dám dva Blood Wyverny do kryopodu. Vezmu si tedy zbytek masa, které tady mají vlastně, tady mám taky. A toho nejlepšího z nich, což je právě Osiris, tak vezmu na pořádnou testovací jízdu. A podle potřeby uvidíme, jestli uvolním ty zbývající Blood Wyverny z těch kryopodů a uděláme nějakou hromadnou akci. Milý parasaure, v zájmu vědy, to vyzkouším právě na tobě. Takže máme Blood Wyverna a pokouším se jeho speciální útok vyzkoušet. Je to... Podívejte se! Tak to bylo velice, velice zajímavé. Podívejte. A teď jsme viděli spoustu věcí, které se udály. Tak zaprvé, ten Parasaurus byl zasažen bezprostředně
stejně jako třeba tady Gallimimus. A potom, když jsem držel stále to tlačítko, a to ještě tady budu muset vyzkoušet, jestli je to nutné držet, tak tam byl taková ta cestička od toho Wyverna, kdy jsme z něj vysávali krev a ubírali tak jeho zdraví. Tak pojďme to vyzkoušet ještě jednou, tady na to. Tak, držím tlačítko, pustím tlačítko, není nutno, vypadá, že snad není nutné, abych to neustále držel. To je docela dobrá zpráva. A co pak tady máme ještě dalšího? Na čem bych to mohl vyzkoušet? Tady, dobře. Tak, zamířím. A, to bylo příliš krátké. Tady máme Parasaur. Dobře. Parasaurus tech verze. Dovolí Fiomie. Možná ta Fiomie by byla lepší, ale uvidíme. A nedržím. Už jsem to pustil a neustále to pokračuje. Běží v okolí a teď se to přerušilo. Fajn. Jdeme dál. Zajímalo by mě, jak dlouho ten efekt vydrží. Jestli když jsem v dostatečné blízkosti... A tak to se nepovedlo. Jestli když jsem v dostatečné blízkosti, jestli to pokračuje prostě, dokud mi třeba nedojde stamina, protože to jsem zatím nestíhal sledovat. Ale vypadá to, že Blood Wyvern bude jeden z mých oblíbenců. Což takhle dát si Diplodoka. Schválně. Zahájíme akci a budu se snažit držet v jeho blízkosti. A, už to přestalo. Aha. Ne, takže je to přece jen limitované nějakým časem. A musím přidat další útok, abych... Ano, už nemám staminu. Abych mohl pokračovat v akci, ale podívejte se. Je to docela silný efekt. A schválně, jestli se mi to povede udělat tak, aby jsme mohli sledovat... tohoto úhlu, ano. No, zajímavé. A teď už mě neodhodí, takže teď bude Diplodocus předmětem vysávání krve, která tedy jde směrem k mému Blood Wyvernovi, směrem k Osirisovi. Podívejte se. Má tedy 35 na to zahájení útoku. Dobře. A vyzkoušíme, jak silný je, když kouše. 124, ano, tak to jde, nicméně já raději tady použiju vysavač, je to vlastně takový krevní vysavač, teď mi to došlo, Blood Wyvern, krevní vysavač. A docela zajímavá věc bude tedy vyzkoušet, až tady vyřídím tohoto Diplodoka, jestli ten Blood Wyvern se zaměřuje pouze na jedno zvíře, nebo jestli dokáže zaměřit zároveň zvířat víc, která jsou v jeho okolí. A zatím jsem vlastně útočil jenom na zvířata, která se nebrání. Ale je tady toho víc. Teď máme tady Stega, který bohužel zdá se, že prchá, anebo se chce ke mně dostat skrz ty krystaly, ale nedaří se mu pořádně otočit. A teď jsme dostali útok. Ano, ale celý souboj trval tak krátce, že jsme si na tom nemohli vlastně nic ukázat. Asi si budu muset najít nějaký odolnější cíl. No, Dedicurus, to by mohlo být ono. Tak, jdeme na věc. O, tak víc zvířat. A, tak tady byl v dosahu ještě... tamhle ten tvor, který zbabile zdrhá, což je Fiomie. Tak to bylo docela dobré. Nicméně na mě nikdo neútočí. Tak já tady chudáka Dedicura nechám. Pojďme to vyzkoušet na něčem jiném. Olala. Co pak to tady máme? Kdo pak se nám to tady schovává? Zemi. To jsem selek.
Podívejte se, máme tady basiliska, který teď vyrazil na nebohé oběti. Oh. A jak to vypadá? Tak pokud se mi podaří ho zaměřit, tak můžu vysávat tu krev i z basiliska. Ale nedaří se mi to zaměřit. Ano. Střílej si někam vedle. No, hezké. Ale pomalinku mi dochází stamina, takže ta stamina, jako vždy, bývá velice, velice důležitá. A máme tady Rexe. Já jsem chtěl víc akce. Podívejte se, dává nám 130, což je opravdu velmi, velmi, velmi silné. Ale teď by měl fungovat ten mechanismus. Já nemám staminu. Tak chvilku počkáme. Počkáme, dobereme staminu. Podívejte, moje zdraví klesá. 5000. A teď. Teď bych se měl regenerovat. Doufám, že je to tak. Jde to nahoru, ale možná nestíhám. Možná nestíhám regenerovat dostatečně rychle. Vysávám krev. No, moje zdraví jde razantně, razantně dolů. Blood Recovery. Pozor. Cursing Blood Recovery. Aha, ono to musí poklesnout pod určitou úroveň. Že by. Ale já už nemám staminu. Tak a teď opět to pokračuje. Byl to velký souboj. A mezi tím tady mě dohnal basilišek. Ojojoj. Tak asi se někam přemístím, doléčím a podíváme se na to basiliska trošku zblízka. A zatímco se snažím zaléčit, tak jsem zjistil jednu zajímavou věc. A to, že... hmyz. Můžu to použít na hmyz. To je novinka. No, tak funguje to i na hmyz, dobře. Nicméně, já jsem chtěl ukázat něco jiného. Nepobíhej tady takhle. To je pro vědu. Tak, že i v případě, že takový Blood Wyvern začne pojídat mrtvolu, tak získá takový speciální efekt léčivý, a tady funguje podobně jako třeba Argentavis, když hoduje na mrtvole. Takže hned dvě věci dokáží léčit takového Blood Wyverna. Ale jak jste viděli, tak v tuto chvíli se ten efekt neobjevil a já si myslím, že je to právě kvůli tomu, že to zdraví musí asi poklesnout pod nějakou hranici. Což si časem vyzkoušíme a ověříme přesně, kde ta hranice je. A ještě než se tady pustím do toho, abych všechny ty úrovně, které už jsme tady získali, do něčeho investoval a porovnal, jak zlepší tady schopnosti Osirise, tak chci vyřídit toho basiliska. Tak já jsem takhle krásně tady vyskočil, seskočil z mého Blood Wyverna a vypadá to, že nemá zájem, tak popojdeme trošku. No proto. Ano. Tak. Ano. On nám tady padá do vody. To je nepříjemné. Kde je? Tady. Ty se to dělá špatně. Pojď za mnou. Snažím se, ale... stamina mi pomalinku dochází.
No. Takhle to neudělám. Se schovám. Schválně, jestli se dostane nahoru. Já myslím, že ne. Můžu na něj zacílit. To bylo úplně optimální, takhle hezky. Aniž by mohl on na mě a já jsem mohl na něj. Haha. Třeba takto. No. No. Stamina ale pomalinku dochází. Takže se musím nechat trošičku jí dočerpat. Ale zase ne moc dlouho. Protože pak by basilišek prostě se zase proměnil v tu krytou hromádku. A nedostatek staminy. Ještě úplně optimální záležitost, zaseknuté zvíře. Je velká škoda, že... A 50 basilisk. Je velká škoda, že tady na Crystal Isles nejdou. Podívejte se, to je ten efekt. Chvilku tam bylo vidět, jak to zářilo kolem tedy hlavy a to je právě ta regenerace. Krása. Chtěl jsem ale říct, že je velká škoda, že tady na Crystal Isles nelze basilišky ochočovat, nebo minimálně ne prostředky, které tady můžete získat, protože vejce krystalových vyvernů na jejich ochočení prostě nevyužijete a magmasauři po případě rock drakeové tady opravdu nejsou. A ještě než tady nastane úplná noc, tak si říkám, že bych mohl vyzkoušet právě dát ty úrovně do něčeho. Mám jich už k dispozici 20 a začnu asi tím zdravím. Já si myslím, že začátek by měl být vyšší než 8000. Potom stamina minimálně 1500 a je otázka, kolik mi ještě zbyde úrovní 7. A ty bych tedy všechny investoval do Meldimage, která je teď tedy 309,2. Nádhera. A než se asi vydám na další testování, tak můžu malinko ještě svého Blood Wyverna Osirise přikrmit. Jak vidíte, jde docela slušně. Mám tam ještě i vlastně nějaké pečené maso, které nechávám na nejhorší časy, kdybych potřeboval rychle léčit mezi nějakými bitkami a uvidíme. Takže teď zvýšil se mi, pak tady máme. Máme tady tyto potvory, zvýšil se mi Mel Damage a dělalo to dřív 33 a teď to dělá 35, 37. No, dáváme v podstatě tolik, kolik já mu ubírám. Ale v tuhle chvíli bychom se měli už trošičku léčit a zatím vypadá, že se tak neděje, protože neobjevilo se tady Blood Recovery. Tak schválně, já nechám toho hrůzoptáka, ať mě ubližuje. Zkusíme. A teď už Blood Recovery se tady objevilo. A Terror Bird úroveň 130 byl tady eliminován. A jako závěrečný úkol pro dokončení tréninku jsem zvolil tohoto Alpha Karna, kterého jsem našel. Podívejte se, je to stovka, ale na to si vezmeme nějaké pomocníky. Mám tady sebou samozřejmě jak Glauke, tedy dámu. Doufám, že se mi tady vejde. Tak. A já jí tady nastavím, že bude používat speciální útok, protože pomocí speciálního útoku je schopná se i trochu léčit. Já jsem jí malinko tady zvyšoval tady úrovně
jak vidíte. A teď jí dám ještě něco do Meld Image. A až mi doběhne timer, tak vypustím také Erose a pustíme se do práce, protože tady tento Karno na nás čeká. Jsem na to velice zvědavý. Dám jim tady, aby zaútočili. Přesně tady. A sám zahájím akci. Tak co? A podívejte se. Vysáváme z tohoto Alfa Karna jeho životní sílu. Ano. Ale zatím se mi zdá... A, používá. Ano. Koukněte. Vypadá to, že mám nekonečné sání. A nebo je to jenom vizuální chyba. Každopádně zdá se, že opravdu i moji druhové útočí pomocí speciálního útoku. Ano. Koukněte se na to. Takže jestli dostanou nějakou tu ránu, tak doufám, že se přitom budou i léčit. Že to nevyžaduje, aby je ovládal přímo hráč. O, co pak to mám? Cryo cooldown ještě běží. Aha, to jsem se zalekl. Co to je? Tak, jdeme na věc. A vypadá to, že Alfa Karno tady uvíznul, což mě nevadí. O! O! Ovšem, ten dává docela pěkné rány. Vypadá to, že má vlastně stejnou sílu, jako když ho kousnou moji Blood Wyverni. Jsem zvědavý, jestli tenhle ten souboj bude trvat dlouho, anebo jestli se s ním vypořádáme v době dostatečně krátké. Měl bych asi malinko taky zkontrolovat, jestli nejsou moji společníci krvaví. Zatím mi připadá, že ne, což je dobře, ale velice nerad bych o Blood Wyverny, které jsem si právě ochočil, nerad bych o ně přišel. A insufficient stamina! Rychle přistát, dočerpat staminu. Ano. Jak to vypadá? Koušou ho, ano. Ale zatím spíš Karno dává jim. Nicméně přijde mi, že už je krvavý. Alfa Karno. O. Trochu jsem v něm uvíznul. Tak, kde jsi? Já myslím, že jeho regenerace, když na něj útočí tolik Blood Wyvernů, musí vzít za své, že nestihne se dostatečně rychle doléčit. Koukněte, jak je krvavý. Pasiv. Buďte pasivní, protože já chci udělat poslední zásah, aby dal právě Osiris. Koukněte se. A mimo jiné chci vyzkoušet, jestli se bude léčit. Ano. A je to tady! Je to tady! Vysál jsem z Alfa Karna úroveň 100 veškerou jeho sílu a zbyla z něj už jenom mrtvola, kterou teď Osiris na závěr hltal, zhltnul úplně jako jednu hubku. Koukněte, kolik mám tady toho raw prime meat a podívejte se, tohle, to je to, co jsem chtěl dosáhnout. Osiris získal 18 úrovní, které
Teď samou radostí ani nevím, do čeho bych investoval. Tak se možná podívám, co jsem ještě získal dalšího. Mám tady Journeyman Crossbow, což samozřejmě s mojí Ascendant nelze srovnávat. Je tady Journeyman Pike. Ano, dobré zbraně, ale nic moc zajímavého. Když to srovnám s tím, co už mám. Tak krásná to věc. Vypadá to, že moji Blood Wyverni se velmi osvědčili. Já jim dám stop following a já doufám, že si někde tady hezky najdou místečko na přistání a podíváme se, jak jsou na tom. Podíváme se, kolik mají zdraví. O, to je velice dobré, to je velice slušné. Já bych řekl, že Glauke je na tom dost dobře, že jí to ubralo opravdu během toho souboje relativně málo. O, ovšem takový Eros je na tom mnohem, ale mnohem hůř. Já si myslím, že asi nejlepší bude, když tady vezmu právě to pečené maso, které jsem si speciálně kvůli rychlému léčení dopředu připravil a Eros se tedy potom postupně vyléčím. Nicméně slíbil jsem, že tady se rozmyslím, do čeho dám všechny ty úrovně. A velice mě to láká dát tady téměř těch 10 tisíc a zbytek všechen investovat do síly úderu. Jsem nějaký šílený vědec, protože opět v zájmu vědy tady vyzkouším novou nabitou sílu Osirise na tomto Parasaurovi. 45! No, já si myslím, že to je mnohem zajímavější. A budeme mít asi velmi brzy příležitost vyzkoušet tu sílu i na něčem dalším. Female Alpha Raptor úroveň 15 a vedle je male úroveň, male Alpha Raptor, female Alpha Raptor, male Alpha Raptor úroveň 15, prostě máme tam dvojici Alpha Raptorů. Ale na těch si pochutnáme až potom, co ukončím tohle video. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.